Vítám vás také na tom našem plesu, který je už více jak 10krát uskutečňovaný. Poprvé to bylo vždycky s podnikateli a s obecním úřadem a teď v posledních letech to děláme už samostatně jako reprezentační ples Kravěhorské republiky. V určité době jsme začali do toho zamontovávat takové ptákoviny, které děláme už několik let. V letošním roce přivítáme návštěvu z České republiky pana prezidenta České republiky Miloše Zemana. Přeji vám krásný dobrý večer, páni prezidenti, pane starosto, vládo, vážení hosté. Pane prezidente, spřátelené České republiky, dovolte, abychom vás přivítali tak, jak je u nás zvykem. Předsevzetí, že skončím s kouřením, neboť prý dávám špatný příklad naší mládeži. Když jsem však dal do toho tolik peněz, přece nepřestanu kouřit. Pane prezidente, novináři, které nemáte rád, tvrdí, že to bylo výrozou. Je to pravda? A z čeho ta výroza byla? Vaše republika je apolitická a uznáváte jen velkou a malou stranu. Pane prezidente, jako důchodce z Vysočiny se prodíval, že vycházíte z důchodem. Můžete prozradit našim důchodcům z Kravýhor, jak jste to dělali? Pravda, nebyl to pro mě nikdy problém s důchodem k tomu vyjít. Ovšem, už jsem se s ním většinou domů nevrátil. Nejprve upozornění z Bruselu. Evropská unie varuje všechny, co mají krávy, například z německého Rasdorfu, kde prdící krávy vyhodili do luftu kraví. Proto navrhuji pověřit ministra vnitra, jak už bylo řečeno, Jaroslava Procházku, neboli Špacíra, jednoho z nejlepších vinařů v Hořeticách, prováděním kontrol na přítomnost metanu v kasárnách našich bojových krav, vyšlechtěných pro obranu republiky. Doporučuji hlasovat pro tento návrh. Kdo je pro, ať zvedne hlasovací lístek. Čil. Důchodová reforma Ulrich Kalouska schválili v prvním pilíři, že naši důchodci půjdou do důchodu až po smrti. Co s tím? Je zbytečné zvyšovat důchod, když si ho vinař ani neužije. Zase jste spali u jednání, jak kníže Karel v Česku.
Rok 2013 byl pro Kravinovskou republiku jako vždy velmi pracovní a jako vždy dost úspěšný. Začali jsme výstavou vín, která se pravidelně koná u nás na Velikonoce. Týden před Velikonoci je degustace a na Velikonoce je výstava vín. Velmi úspěšná akce, bylo asi 250 platících lidí a jedná se hlavně o to, že se sejdou místní vinaři, ochutnají si víno a řeknou si, co dělají dobře a co dělají špatně. Druhá velká akce, kterou děláme, je den otevřených sklepů, kterou pravidelně děláme na poslední sobotu v květnu. Návštěvnost se zvyšuje, poslední ročník bylo asi 800 platících lidí. Opět se jedná o to, aby Bořetice byly známější a lidé do Bořetice rádi přijížděli a nakupovali vína od místních vinařů. Jinak se snažíme v Kravinovské republice vždycky o to, aby jsme minimálně jednou měsíčně se sešli, vinaři Kravinovské republiky, ochutnali si vína navzájem, řekli si problémy, které nás tíží a pomohli si navzájem, aby se nám lépe hospodařilo a lépe dařilo v našem nelehkém životě vinařském. Tento ples, protože ho pořádají vinaři a vinaři jsou zvyklí trávit dlouhé večery, kolikrát i do brzkých ranních hodin ve sklepech, tak jsou i zvyklí, když je zábava, tak je zábava. Taky konec zábavy přichází i v dnešní dobu, v dnešní den, pravděpodobně až tak kolem páté hodiny.